Josef Prchal je celosvětově uznávaný hematolog kombinující vědu a medicínskou praxi. Narodil se roku 1945, vystudoval medicínu na Univerzitě Karlově. V roce 1968 se rozhodl emigrovat nákladní lodí přes Hamburg do Kanady. Jel za svým velkým snem – učit se od světoznámého vědce a hematologa Ernesta Butlera. Ten ho opravdu přijal a po letech mu pomohl najít práci na univerzitě v Alabamě. Pan Prchal říká, nabídli mi skvělé podmínky a já mohl kombinovat kliniku i vědu. Vědě přispěl hned několikrát. Například studoval enzymy z červených krvinek. Podařilo se mu s kolegy popsat, že všechny krevní buňky vznikají ze společné krvetvorné kmenové buňky, za což sklidil v roce 1978 velké uznání. Od roku 2006 učí na univerzitě v Utahu a vybudoval zde i jednu z nejkomplexnějších světových laboratoří na výzkum poruch červených krvinek. Mezi jeho žáky patřil i syn Ernesta Butlera, Bruce, dnes nositel Nobelovy ceny. Velkou část výzkumu zasvětil policitémii, nemoci, kdy lidé mají více červených krvinek kvůli nedostatku kyslíku. Spolu s nobelistou Gregem Semenzou objevil v Tibetu evoluční mutace obyvatel, kteří i ve vysoké nadmořské výšce policitémii netrpí. Za jeho výzkum se postavil sám Dalaj Lama a jeho podpora důležitá pro Tibetany žijící v Číně a Indii trvá dodnes. S vděčností říká, měl jsem štěstí, že jsem mohl spolupracovat s těmi nejlepšími. Za nás nejde o štěstí, ale o odvahu měnit budoucnost díky novým přístupům a nekonvenčnímu myšlení. Udělujeme Josefu Prchalovi cenu Neuron za celoživotní přínos vědě, oboru medicína a biologie.